Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a za Let's Play z DLC Nemesis. My pokračujeme v Skobarianskou unii a nějak jsme na streamu teďka přemýšleli co a jak dál a pokračovali jsme v plánu zhoršování vztahů tady s konfederací Sildus, našimi kdysi spojenci, kteří vlastně, my jsme tady s nikým nikdy nějak extrémně jako nespolupracovali, nebo nikdy jsme nic jako neudělali společně, ono to je těžký, no, ono federaci vytvořit nejde v podstatě, máme rok 2427 ve hře a nikdo nevytvořil zatím federaci, žádná federace neexistuje, protože na to, abyste měli federaci, musíte mít aspoň 750 tady vztah, no, my jsme se dostali nějak na 680, 90 nejvíc, myslím, že něco takového. A jsem na to rezignoval, takže to nebude, nevím, jako přijde mi to, že to prostě je takový jako hodně obtížná věc vytvořit federaci. Ano, předtím byly vždycky dvě, tři federace a bylo zase relativně jako jednoduchý asi ty federace vytvářet, ale teďka mi to přijde, že z toho udělali dost jako velkou challenge, no. Nebo asi něco, co, na čem musíte jako pracovat jako záměrně, dřív se to tak nějak jako stalo. Ale teďka na tom asi musíte vyloženě jako pracovat, abyste toho dosáhli. No, každopádně, my jsme ve válce teda se Sildusem. Sildus je trošku silnější než my. Trošku hodně superior. Technologicky jsou overwhelming, což nebyli. Byli superior, ale najednou jsou overwhelming, tak budíš ekonomicky taky. No, jejich smůla je, nebo smůla, no, naše štěstí trošku je, že jsou ve válce s Hraněnama, kteří jsou totálně v loji hranění, protože ty jsou ve válce s dalšíma třema říšema, tady s Cleansers of Marbel, Sildusem a Exildar Star Collective. Takže ty to mají tak nějak rozebraný. Poslední, myslím, že systémy Hraňanů jsou... Nejsou, byli tady. Už nejsou. Už je po nich. Tak jako v tento okamžik bych očekával, že třeba ta... ne, tady taky ne, ten Har. V tento okamžik bych očekával, že ta prostě frakce, ta říše skončí. Že se rozpadne. Že tradá, konec války. Ne, vy prostě válčíte dál. Dokud nedobijete ty planety. No, jako ono, dobití planety, jasně to dává smysl, ty planety nejsou dobitý. No vlastně jsou, tady jsou okupovaný už. Ale asi ne všechny, ale prostě ta válka pokračuje. To je takový jako divný. No, každopádně většina flotily je umístěna právě tady. Takže, ano, flotilu mají silnější. Ale my jaký nemáme tady slabší, tady máme 30... 29,5, 26,5, tady máme 15,5, vidíte to, tady bych možná mohl zautočit i zde, protože ta jeho flotila tady není nikde na dohled, tak bychom to mohli přesunout sem, tady se nám, tady jedeme výzkum, takže to tady pojedeme, tady opravujeme, protože jsme prvotně dobili něco, jen tak ještě na úvod, já to pustím lehce, já si ujasním jednu věc, někdo na YouTube komentářích, miluju YouTube komentáře, některé YouTube komentující diváky mě obvinil z cheatování. Ano, ano, prosím pěkně, po šesti letech hraní Stellaris a několika sériích, mnoha streamech a vlastně v podstatě Stellaris hraní jenom na streamu a na videích mám potřebu cheatovat, že někteří méně, řekněme, duševně asi způsobilí jedinci mají potřebu si myslet, že cheatuju, protože neví, a říkám to téměř vlastně každý video, asi každý video to oznamuju, že máme video, stream. A mezi videama je prostě nějaká mezera, že jo, něco se odehraje. A já si možná vytvořím, oni mají totiž Leviatana. Proto jsou superior, oni mají tady tohle Leviatana. No a mezi těma jednotlivýma videama se totiž odehrávají 2 až 3 hodinky vždycky, které probíhají na streamu. Říkám to každý video, stačí si poslechnout aspoň víc jak 5 minut z toho videa. A... pravděpodobně asi dáme Zarklana.
I když jsem měl mít, ale já už jsem plus 111, jsme měli krizi energy kreditovou, ale už máme plus 11, dobrý. Takže, jo, no, hold, komu není rady, tomu není pomoci, to je těžký, já můžu to zmiňovat furt. A na streamu jsme dělali tohle, a na streamu proběhlo tohle, a tamhle to, a tohle to. No, ale hold, někdo prostě myslí, že jsem si nějakým zázračným způsobem načítoval Zarklanovu hlavu, kterou jsme objevili pomocí vykopávek a dlouhých vykopávek, jak to tak bývá u tohle reliku. Tady máme... Můžu to upgradeovat ještě, nebo už ne? Ještě ne, já to nemám vyzkoumaný. Ne, mám to vyzkoumaný, jen mi chybí Alois, který potřebuju. Fuck. No dobrý, tak tady upgradeujeme tohle z toho. Máme mouty na to? No, tak, dobrá. Další zásadní věc, teda bych už skončil s tím tématem čítování. Ano, prosím, pěkně, nečítuju. Všechno je to. Můžete se podívat na YouTube, na druhý kanál, na záznamy, na Twitch, na záznamy, na tenhle kanál, na videa. Tam to prostě všechno je. Kéž bych měl čas hrát Stellaris ještě mimo streamy a videa. To by bylo super. Ale nemám. My jsme udělali jednu věc a to, že jsme si vzali perk. Vzali jsme si perk Engineered Evolution, což nám přidává 3 genové modifikace. A tím pádem jsme trošku změnili náš, ne claimy, náš druh species, kde jsme jako variáni, jsme někde nad něco, myslím, že úplně, ne, kde jsme byli. Ono to je podle abecedy? Ono to je podle abecedy, já si koukám. Yep. Komeriáni zde. A my jsme je změnili na tohle. Přidali jsme si Rapid Breeders, takže 10% pobrout. A přidali jsme si Strong. Apes Strong Together. A máme plus 20% army damage a dělnický populace jsou o 2,5% výkonnější. A změnili jsme další nějaký populace, že můžeme měnit všechny populace, které jsou v rámci našeho impéria. Že další jsme změnili, třeba tady ještě ne, tady máme další, ale to budeme dělat, můžeme udělat třeba teďka. Můžeme to udělat teďka? A jo, create template. Tohle jsou zrovna takové jako relativně nudné věci, které já dělám spíš na streamech, než na YouTube videu. Já tady spíš se budu zbavovat asi věcí. Tohle se zbavíme a můžeme... Já mám jenom jeden bod? Počkej. Jo, zbavení stojí body. Tak počkej, ale... Tak to já bych udělal tohle, ne? To uděláme na streamu, teď se s tím tady vytvořit z tohohle a aplikovat to na ty ostatní. OK, dobrý, ne, nebudeme to řešit teďka. Okay. Přišel jsem tady o něco, mimochodem? Ne. Tenhle mě docela trápí, ten Leviathan. Ten bude docela hnusný, já nevím, kolik na to budu potřebovat sílu, abych ho porazil. Asi hodně, že? Problém je, že já nemám... Skywatch is tracking a new enemy fleet. Další flotila někde? 5500 tady. Jo, oni mě objíždějí vlastně, na to jsem úplně zapomněl. Oni mě objíždějí. Počkej, tak tuhle flotilu pošleme sem. Zrada. Jo, a zrada, další věc, zrada, já můžu skočit. Oni můžou skočit? Mají jump drive. Ty takhle velký mají? Oni už plujou na ten tém. Ježiš, oni můžou dobít tém. Jsem na to úplně zapomněl. Oh no. Taking evasive action. No. Spaceport reports enemy contact. Snad porazíme. Zarklánská flotila by mohla porazit, když mají o 50% snížený ty věci, ty zbraně a tohle. Teoreticky bychom mohli. Jo, tady útočí ten Leviathan. To není zas tak dobrý, jo. To není zas tak dobrý.
Pojďte na to, hoši, pojďte na to. Takže tady jsme něco vykoumali, ale nic zázračného. Tady pojď zkoumat sem. Ty pojď sem. Nebo počkej, pojď celý tohle z toho dobí. Tak, takhle. Potřebuji dávat trošku pozor, protože tady se dějou věci. Jo, dobrý, vyhráli jsme. Přišli jsme teda docela dost, bohužel. Ano, jeden escort jsme přišli. OK, to je hnus. Ale máme tady vědce někde. Hihihi, tady máme asistenta do Rokina. Tady máme tebe. OK, tebe můžeme dát nového vědce nějakýho. Třeba tohle z toho a pojď mi to vyzkoumat, děkuju. On zdrhá, to je šmejt, ale jak zdrhá, on to dobil. Station reports enemy contact. Station reports enemy contact, kde? Oni postavili flotilu. No. Já tady mám Titána, ne? Myslím, že. Já jsem postavil Titána. Ne, to je battleship. Kde mám Titána? Stavím Titána, OK. Dobrá, můžu postavit bitevní lodi? Nemůžu, nemáme Alois, to je špatný. Kolik má sílu? 1100, já mám 2100. No dobrá, já ho tady zkusím zastavit, ty bláho. Víte co? Dáme to takhle. Já tohle nedobiju, to má 11 000, to musíme počkat. Jak jsme na tom s tímhle s tím? 76 minus, to zatím máme smolíka. Zatím nemůžeme nějak vůbec přemýšlet o míru nebo o něčem takovým. Dobrá, pojďte zkusit zničit toho Leviatana. Kde je? Zdrhá. To by se mi líbilo ho zničit, to by bylo super. Minimálně nějaký jejich flotily zničit. Se o to pokusit. On se stáhl s tou flotilou, to je parchant. Co se stavím tady? Další bitevní loď. OK. Volby budou. Já potřebuji někoho válečného. Růst ekonomie. Hele, plus 10 energy kreditů. A to není špatný, to se mi bude hodit teďka. Minerály to úplně nepotřebuju. Zajistit hranice to jako špatný není, ale úplně ani 10%. Výzkum, ale on je admirál, to nemůžu použít. To je generál tohle, to zase náš. A já tě použiju, kamaráde, ale. Já tě použiju. Demon Master bude archonem. Bum. Skvělé. Tady míří totiž ale další flotila, což je špatné ovšem. Jako teoreticky to ubráníme. No neubráním, oni mají stejnou sílu do prčic. Potřebuji nějakou další... Může tahle ta skočit? Ta jedna může skočit vlastně, že jo? Sem. Aspoň takhle to udělat. Tyhle dvě můžou dobít tohle, tady normálně žonglu s jednotkama lodí. Tak, já jsem zabral Domination. A on je na prd, celá ta tradice je na prd. To je tak jako relativně k ničemu, to je jedna z těch, pro mě jedna z těch takových těch jako horších tradicí. Já asi půjdu tady v tomhle s tom, v harmonii, stabilita se zvedne. Případně jako diplomacie asi taky není úplně marná, když tam není nic zase tak zásadního. Ochrana obchodních cest, no jako nic vyloženě úžasného, dáme tohle stabilita. Má nějaká ta stabilita vliv ještě na něco? Má. OK, na suroviny s populací, na hodnotu obchodu a na přitažlivost imigrace. OK, to je důležitý, to je docela důležitý. Takže stabilita je podstatná nejenom z hlediska... Taking evasive action. Je 5000
To jsou dvě bitevní lodě a mají 5000 sílu, to si děláš srandu, ne? Ty tam nemusíš jet, pane konstrukční loď. Kdo nám uzavřel hranice? Nhar, to mě nezajímá asi. To budou hrozný tohle z toho bitky. Jestli tady bude posílat další a další, tak to bude nechutný. Zvlášť ta 11 000ová, to bude nechutná. On poslal sem toho svýho Leviatana. Dobrá, no my se asi vrátíme zpět. Já nemám zapotřebí vyloženě pronikat nějak hluboko do jeho území. Co já vyloženě jako chci je tady. A klidně ať to skončí tady, to mi je jedno. Cože odhlasovali? Senate voted passed the resolution council denouncement. Council denouncement? Oh, okay. Všichni tihlensti porušujou právo. Galaktický. Hele, my jsme se dostali tíhou před Ixildar. Zajímavý. Wow! Co je zajímavější, je Nhar 19 000. Si aj srandu, ne? Oni musí mít nějaký ten super duper bonus k tomu. To jsme měli my, že jo? Co dával plus 100% nebo něco takového šíleného. No. Kurně. Dobrá. Hele, tady na nás, tady bojujeme. Okej. Okay. Zničte je, tady. Science Division reports a new breakthrough. Tady bojujeme, tady jsme vyhráli, to je paráda. Kde je ta vědecká loď? Tady, pojď sem. Tohle to, věda, OK. Tachyon lens, OK. Stále nemáme, ale to je asi jedno teďka aktuálně. Dej mi energy kredity, my vyzkoumej nejspíš, co? Asi jo, proč ne? Ty potřebujeme furt. Tak, a tady se bojuje taky. Bojuje, stihneme to? Doma nestihneme. My jsme pomalí strašně. To je peklo. Kde se bojuje? Jo, tady se bojuje. Ale ještě někde se bojovalo přece. Nevím. Jo, tady se bojovalo. OK, OK. No já mám zabráno to, co jsem chtěl. Můžem to... Hele, můžem to skončit jako? Co? Ne? Nechceš to skončit, kámo? To by bylo dobrý už. Já jsem, já vlastně ještě tyhle dva, ještě tyhle tři soustavy, já pak budu spokojený, v pohodě. Hele, ještě se opravte. Počkej. Do prčic. Pojďte sem a ty se oprav. Battle debris secured. OK, battle debris secured. Tady mám ještě toho vědce, který nic nedělá, že jo? Nejasný. Sem. Tak. A tenhle ten zkoumá tenhle dobrý. Hele, posílej další flotilu normálně, 9000, no to bude hnus, já tady musím vyrobit lodě. Tady se mi vyrábí bitevní loď. A další potřebuju, na to nemám alois, to je špatný. Co můžeme udělat s tím? Já můžu rozhodně prodat nějaký spotřební zboží. Nebo můžu zadat tohle to. Buy, alois. Já nevím, tyjo, 15 třeba. Tak. A boom, sell, tohle. 25 třeba. Já nevím, uvidíme, jak se to srovná. Za pár dní teďka to bude, boom, boom, boom. Máme 123 a 55 a 95, 123, 55, hele jo. 55, 97, 68, okej. Okay. Můžeme ještě prodat nějaký. Můžeme to ještě o 10 navýšit třeba. Co? Boom. Boom. Tak, proč ne? Tady se jim tvoří nějaká flotila, nebo tvoří flotila. To je ta flotila, která zdrhla, že jo? Tohle je opravený všechno, to je všechno opravený. Tak pojďte to být, to ty poslední dvě soustavy. Vega a Ophioglia. Hej, on mě zase... Jak se dostal sem, když byl tady? Co to je?
tady mám bitevní loď. No já tu bitevní loď ale musím poslat sem. Tady bude jako víc potřeba, než tady asi zatím možná uvidíme. Co ten titán do prčic? Technological enlightenment setback on them. Okay. Technologické osvícení. Battle debris secured. To si stále dělá. Jejejejejej. Tak, ty se vrať na Mintaku, pač na Mintace, tam je dobrá obrana, jak jsme na tom, Vega, 11 000 obrana a tohle 11 000 plus 3 000 flotila. Takže my tam zautočíme prve sem a pak zničíme tohle 100. Tak, jeho flotila zatím sem nemíří, tady je něco málo, okay, ale ta hlavní si dává na čas asi někde. To mi jako vůbec nevadí. On má hlavní flotilu, já už ji nevidím. Je škoda. Hele, můžete hoši vy, my jsme Cordial, plus 180. To je super, to máme dobrý vztahy. Kde máme? Offer trade deal, dej to sem. Information, active sensor link. Minus 3. Co kdybych, já ti nechci dávat svůj sensor link, i když on to je, já nevím, mně to vždycky přijde, že je to takový jako zbytečný tomu počítači dávat sensor link, že on to stejně vidí. Bo jakože on podvádí ten počítač stejně. Ne, tak možná když mu dám svůj, ok, to nic stejně neudělá, no. Consumer goods. 1000 ti nedám, ale. Dám ti nějaký spotřební zboží, hele. Kolik ho chceš? Ty vydři duchu. No, to. 164 spotřebního zboží na 10 let Active Sensor Link. No, uvidíme podél těch hranic. Uvidíme. Uvidíme, kde kdo je. Jestli to teda přijmou, no. Von kolem mě. Ta moje flotila je úplně retard, oni to nechtěli. Ok, počkej, wait, what? Víte, co mi tady chybí třeba, když teďka předělávali trochu tu diplomacii a tohle z toho. Proč tady nejde třeba jako znovu vyjednat, nebo upravit nabídku, nebo něco, jo? Já to musím zase zavřít, nebo kliknout sem teda, dát tady offer trade deal, zase to všechno naklikat. Active sensor link, resources, potřební zboží. Dáme ti 300, boom, čau. A nazdar, jo? Ale už jsem není jako to znovu to. Jak to, že já vždycky jdu sem tam a on mě míjí nějak. On mě musí nějak míjet. Já nevím. To je jedno. Dobrá. Ale bychom objevili nějaký archeologický naleziště. Kde? Tady? Tady nikdo není ještě. No tady to ještě není objevený, což je zvláštní v takovou dobu. Tak, oni uprchli, počkej, my jsme něco, tohle ne, tady jsme bojovali, oni jsme nepřišli, paráda. Zničili jsme jim křižník a destroyer, to je super. Můžeme... Farim my Colossus, zajímavé. Můžeme se opravit, děkuju, můžeme, přijali to, výborně. Takže vidíme nějak, možná tady mají nějaký flotily, ano, no. Tady mají 9000 plusem jede ten jejich. To nebude hezký. Nejspíš tuhle z tu flotilu bych mohl poslat sem. Co? To by nebylo špatné. Tu Zarklanovu. Co bylo tohle z toho? Jo, to je ono. OK. To je hnus. To je hnus velebnosti. Tak, my tady máme nějakých 8000 flotilů a dáme sem novýho admirála, který stojí za prd a potřebuji ho hodně rychle, takže ho rekrutujeme, dismisujeme.
rekrutujeme. Není tady... Není tady. Evasion Sublight Speed. Není špatný asi. Ne, potřebuji Sublight Speed. S touhle flotilou. Rekrutujeme. Bude drahý, ty bláho. Rekrutujeme. Počkej, no. Co kdybych to udělal, tohle je taky jako jednodušší to dělat, tak... Ne, fakt. Leaders. Rekrut. Tady, tohle je to. Hull point, weapons damage. Combat disengagement chance minus 33%. Máme minus 33% šance, že se odpoutají z boje, no. Že spíš jako zahynou v boji. Ale hull points a weapons damage 5%. A jo, proč ne? Kde to máme? Tady to máme. Ne, tebe ne. Tebe, dík, opravte se, dík, tebe, yes, smazat, cool. Nazdar bazar, tak to bychom měli. Battle debris secured. Jasně, battle debris secured, tady vyzkoumej ještě tohle, tady jsme téměř opravený, šup. Výborně, zautočte na tohle. Science division report success. Ano, success, habitability modification, to je krásný, co dál. Oh, capital building. To je novej tech tohle, to efficiencies of scale. Upgradeované hlavní budovy. Surovin z pracovních pozic, plus 20%, údržba. Pracovních pozic plus 20%. Tak nevím, jestli je dobrý nebo ne. To fakt nevím. Dáme tohle zatím, vyzkoumáme tu rychlost výzkumu, to mi tady smrdí dlouho. Já potřebuji prodat nějaký další spotřební zboží. Tolik ne. Třeba takhle. Tady máme náš krásný titán, po dlouhé době vyrobený. Ta flotila jejich nás furt, se nám furt vyhýbá. To musíme zničit. Jak jsme na to? Minus 59. Hele, tady máme naši armádu, ta už měla jít dávno do boje. Jak to vypadá? 260, 300, 128, to můžeme dobít tyhle ty planety, to by šlo. Oni skočili asi, dobrá. Pojďte sem. Tady ten Leviathan, to bude docela hnus, ale Battle debris secured. Skywatch is tracking a new enemy fleet. A je 45 000 cíla, kde pak jsou? Je tady až, dobrá, to mě nevadí, to můžu být tam. Počkej, možná oni mi nějakou někdy červí díru a to mě, oh, tady jsou. Tady je jich další velká flotila, oni tady bude někdy červí, jo, tady červí díra, ona bude určitě spojená někde s ní, někde tady, co, nebo ne? Oni taky vlastně i tohle s to mimochodem. L-cluster, takže přes terminál egress by nám mohli rovnou se šoupnout sem, což by nebylo hezký, no. To by nebylo vůbec pěkný, ale co se dá dělat, no, uvidíme. Potřebuji novýho generála, protože ten minulej šel... to je taky pěkně na prd. To je výborný generál. Ten minulej šel do politiky. Tak jo, ještě kde jsme, tady jsme, dobíte planetu, Land Armies, výborně, co tady máme, vědeckou loď? Ježišmarja, označ se. Tak, ano, výborně, dochází k boji na pozemní, na pozemní planetě, někdo nám zemřel, a je. Admirál Ordel II. Ve věku 99 let nám zemřel a pozor, tady už se schyluje k nějaký
bitce a Ordial velel tomuhle? Ne, jo, ten velel, jo, velel tomuhle vlastně. Tomuhle, co přiletěl. To je dobrý, to se hodí, protože teďka vlastně se spojí dohromady tyhle flotily a bude tomu velet ten Husk Ekalim. A dohromady máme teďka sílu 25 tisíc, což nevím, jestli porazíme. Uvidíme. Tak, invasion over, dobili jsme je, to je krásný, takže pojďte dál, pojďte land army sem, tady musíme dávat bacha na tuhle tu flotilu. Jsme opravený, to je hezký. Tady letí další flotila, to není dost tak hezký. Ground forces are dropping on target. Habitat world, tak máme upgradeovaný habitat, nebo můžeme upgradeovat habitaty? Můžeme dodělat ty pancíře, ale já to nechám na tom výzkumu, na tom prozkoumávání trosek, protože teďka stejně, i když to doskoumáme, tak já je nemůžu upgradeovat, takže by to bylo jedno. Možná dáme ty těžaře, tyjo, to, a ty hullpointy, ty jo, 800 hullpointů pro bitevní lodě je docela slušný. Je to rare technologie, tak to dáme, no, bude to trvat strašně dlouho, ale co se dá dělat? Minus 50, stále to nechtějí přijmout, máme influence strašně velký, můžeme vzít mimochodem nějakej. Úplně ne, no. Fleet Supremacy můžeme vzít. Ship upkeep plus 10%, ale build speed a diplomatická tíha a starting experience, to jsem měl dát, ale to bohužel. No já mám farming subsidies, což je docela důležitý, pač bychom byli dost těžce v mínusu, kdybychom to neměli. Tak uvidíme, jak to vyjde. Další zárklany kdy, mimochodem, 2000, ježišmar, to není ještě dvě třetiny. Do Titána bych tam potřeboval poslat, jasný. Jako tady technicky za to může zabrat jenom tohle a tohle. No, co se dá dělat. Tady potřebuji vyrobit asi další bitevní loď. Co tady mám za bitevní lodě? Arty a Basic, ok. Třeba Arty dáme tady, tak boom. Potřebuji zničit tuhle flotilu. Tuhle flotilu a pak tuhle flotilu. On mi zabírá zatím ty soustavy. Což je mi... Což je jedno víceméně, to nehrotím, neřeším, to nepotřebuju. Mít vyloženě zabraný zatím. To můžu... Ne, zrovna piráti teďka zrovna piráti, si děláte srandu, ne? V jaký síle? 821, ty vole, to proč? To jako proč teď? Já nemůžu vyrobit ani bitevní loď teďka. Jaj. Kde to je? Alois, tak plus 2500 Alois, děkuju. A kde máme to spotřební zboží? Minus 5000. Tak. Můžu teoreticky tady vyrobit tu battleship, že jo? Tak, boom. Jaj, tohle to je. Tak, zase nám někdo umřel. Vědec, ok, na lodi. Kde byl? Tady byl. Ježíš, oni zautočili na tu stanici. Oh, ale ten Leviathan je tady. Ok. Oni ho zabili, počkej, oni ho zabili. On nestihl zdrhnout. To je sebevražedná mise, ale od počítače na tu stanici. Battle debris secured. Ano, to byla zcela zjevně sebevražedná mise. Proč? A zničili jsme jeden destroyer. Přišli jsme o čtyři platformy. On vyloženě šel do útoku s menší silou. Jo. A vlastně vyhrál. Protože zničil čtyři platformy vůči jednomu pitomému destroyeru. Tak to je masakr, jako. To není vůbec hezký. Proč to ale nemůžu? Já mám, že to není citadela do prčic. Má si smysl teďka z toho dělat citadelu? Nadlouho je to drahý. Asi ne. Proč tady je tahle jedna? Jo, to je ten titán. Kdo dostane titána? Admirál Christian. Kdo má lepší vlastnosti? Tak. A kdo je zkušenější? 3-3, ok. Ship fire rate, sublight speed, to se hodí. Ship hull points, disengagement chance minus 33, no to ne.
Takže tebe Kristián dostane našeho zbrusu nového titána. Jak jsme na tom vůbec teďka, jako co se týče síly třeba vůči ním? To můžu udělat asi jednodušeji, takhle. Ekvivalent, už jsme to srovnali, ekonomicky jsme ekvivalentní. No, myslím. Dobrá, tady jsme to dobili teda, myslím, že pokud se nepletu všechno. Že jo? Ano, tak jo, tak se přesuňte sem. Tady se přesuňte, pač tady je spou, 1, 2, 3, 4, 5 čís. Tak sem, tady mají co za obrany, nic, zlo, habitaty, ok, 640, to je hnus, 132 a 132, ok, 640 bude hnus. Bum, bum, to je doskoumáno, ještě tady, to tam, a to bude pro dnešek všechno, jo, času zase až, pokračování na streamu pro ty, hej, jo, to je ten, to je vědecká loď zmizela. Pokračování na streamu, ano. Piráti tady řádí. Tohle video, tomuhle videu předcházel stream a bude po něm další stream. Takže abyste věděli, že... Oh, fuck. Oh, no. Tak to jsme trošku nevychytali. Kde se vzali? Tu se vzali. Kudy přijeli? Jo, oni přijeli tudy. Počkej, ne, oni museli jet někde, oni museli jet přes to. Já jsem to říkal, no. Protože tohle je ta flotila. Tohle je ta druhá jejich flotila. Kolik je tady síla ta stanice? 5300. Kolik mají sílu tohle? 31 000. No, to budeme řešit na tom. To budeme řešit na streamu. Pravděpodobně si zkusíme ubránit tomuhle, zautočit sem a projet to tohle, protože oni pojedou tudy mám. To je hnus. Jo. Uvidíme, jak na tom budeme. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like. A přijďte třeba na stream. V sobotu. Stream začíná v 18. Stellaris bude nějak těsně před 8. Takže pro dnešek všem nic krásně. Čau.